Čaute, máme tady další odpalovací video, máme tady nějaký domácí petardy vyrobený, takže si je všechny otestujeme. Nášte lajky, odbery a my jdeme rovno na to. Takže teďka tady máme začátek klasického piráta zeleného, ať máme s čím porovnávat. Máme se ještě jednoho. Prostě klasičtí piráti, ale teďka teda uvidíme, a proč bylo silnější tady tyhle, jestli vůbec. Tak ale řekneme, co je, ne? No, vyráběl to Petr, tak on vám řekne. To je klasický Big Bang, tak začneme tady. To jsem zkoušel jakože fontánu, nevím, jestli to půjde, jestli to bude vůbec fungovat. Takže mělo by to být fontána. Tady, tak v tom jsou 2 gramy. V tomhle, tam bude kolem 7-8 gramů. A tady v tom, tak je všechno střelný prach a efekt z rakety a ještě tak půl gramu čisté slože. Tak uvidíme, co a jak bude bouchat, no. Ukažte tady toto. Jsou orbitky normálně. Tady v tom, de facto cítí, že tam je fakt jako hodně toho. Tam bude dost, no. Tak můžeme jít na to. Tak zkusíme tu fontánu, doufám, vole, teda. Tak nemají znova, no. Máme tady teďka tu fontánu, doufáme, že nevybouchne, že bude fontánit. Ten dlouhý kvůl žilu. Zatím se nic neděje. Co to normálně je? Stašlo. To asi ne to, nebude fungovat. Přiš to máme, takže. Jo. To asi. No to šlo. Asi nic takhle. No mělo to jako dělat toto, no. A kdyby to dělal do vzduchu, jak je to mega dobrý. Tak to bylo dobrý, a teď to hoří. To se nakonec povedlo, tyjo. Tak jsem vím jak na to, bylo to moc vysoký. Dobrý, nakonec jako dobrý. Ještě se ohřejete u toho, takže dobrý. Nakonec to dopadlo dobře, jako. No ale jdeme na další věc, ne? Teďka teda tady tahle petarda měla by mít teda asi 2 gramy. Nebo něco takovýho, jsem to nedělal, tak nevím. Uvidíme. Co to bylo, vole? Co to bylo? Tak to nebyly 2 gramy. Byly. To bylo ještě méně snad. Takový Big Bang, vole. Tak toto bylo teda hodně silný, to jsem vůbec nečekal. A to tam fakt bylo tolik na dně. Kráso, takže orbitky jako dobrý. Samozřejmě potom tady všechno uklidíme, to až potom skončíme. Orbitky síly, síla. Jako celkem mě to probralo. Tak to jsem si zvědavý na toto, no. Na tady ten. Protože v tom je takových 7, no. My tady dáme tu efektovou, tak uvidíme, jako tady ta předchozí tak byla jako fakt jako hodně dobrá. A tady v tom by měl být ještě efekt, tak uvidíme. Uvidíme, co zmůže tady ta, no. Já myslím, že můžeme na to. 3, 2, 1, teď. Co to je? To je brutálně silný. Efekt se rozlítl hodně do stran. No, tam byl fakt pěkně, to mohlo být záběr klině jakože ze zadu. Jo, jo. Větší dálky. A rána totálně velká, brutální, fakt. Ty kráso. Ty domácí petaly jsou dobrý.
Kolik tam bylo ta gramů? Tady v tom? No. Já nevím, kolik má ta raketa slože. Ta raketa má třeba jen gram slože, aj, nebo gram a půl. A určitě to nedělá taky rány. No to ne, no. Pěkný, pěkný. No. Toto byl teďka Big Bang, samozřejmě Big Bang byl silnější. Ale ne o tolik. Ale ne o tolik a Big Bang má 5 gramů hlavně, to mělo 2, ani ne. A Big Bang je prostě dobrá petarda, takže jako, ale nebylo to zase o tolik silnější. Takže jako fakt to jsou silní petardy, ty co Petr vyrobil. Teďka jsem asi nejvíc zvědavý. Tady tahle bomba. Jako vzhled taky to má, tak nic moc, ale to co je vevnitř. No. Co to? To není 8 gramů. 7. 7. To bylo třeba dvakrát větší jak ten Big Bang. Ten kruh. Tak to bylo rozhodně určitě silnější jak ten Big Bang. No to fakt jako dobrý, jo. Tohle byl domácí petard, co posuní. Tak jo, my tady máme konec videa teďka. A fakt jako byly to šlupy. Máme tady fontánu samozřejmě. Ta by byla fakt dobrá, viděli jste sami. Akorát musí to být kratší asi, nebo tak něco, ještě musíme to odzkoušet, byla to první fontána, ale fakt dobrý. Když pozbíráme bordel, to je popel prostě, to s tím jít. Takže toto byl takový trošku jako fail, ale v pohodě. Vršek z orbitek. A ty petardy, jako co k tomu říct, to bylo fakt jako šlupa, to bylo mega dobrý, no. Slyšeli jste to sami, určitě jestli doma něco vyrábíte, tak dávajte fakt pozor na vlastní nebezpečí. Jo, hlavně hodně pozor. A nedělal bych to radši, protože stačí fakt malinká jiskra a Takže tak, my se loučíme, doufám, že jste si video užili a zdar. Zdar.